vám, kteří jste tady od začátku, moc děkuji za shovívavost a všichni vítám na třetím závěrečném bloku konference věnované kontextům 17. listopadu. Ten blok, který je před námi, bude asi spíš než vědeckou konferenci připomínat rozhlasové nebo běžně publicistické debatování. Kde také se dostanete pravděpodobně víc ke slovu vy, budete-li ovšem chtít. Dovolte, abych přivítal naše hosty. Podle abecedy profesor ekonomie Lubomír Mlčok. Spisovatel a scénárista Jiří Stránský. Novinář a pedagog Jan Urban. Rádi bychom ten pohled na kontexty listopadu 1989 co možná nejvíc rozšířili a zaměřili do co největších přesahů, včetně mezinárodních. Zároveň si myslím, že můžeme trochu i mířit do budoucnosti, protože pokud přítomní pánové něco odmítají, tak to je takové to vzpomínání, co by mohlo někomu, nedej Bůh, připomínat staré partizány. Nicméně přece jenom asi vzpomínkou a pohlédnutím začít musíme. Ovšem opět s přesahem. Milí přátelé, v těch listopadových dnech se hojně citovala věta, že vláda věcí tvých k tobě se zase navrátí, o lidé český. Tato věta Jana Amose Komenského byla působivá, ale je s ohledem na uplynulých 25 let naplněna, vyznívá jako pravdivá. Vrátila se vláda věcí našich do našich úkolů? A nebo se té vlády postupně zbavujeme a máme ji čím dál tím méně? Vidím trochu rozpačité obličeje. Ne, to je kvůli zdluženosti. Já jsem vždycky všude fosil, takže já jako... Můžeme, nemusíme začínat nejstarší, ale já jsem jako, takový vždycky ten fosil, který musí mluvit první. Ale já myslím, že to jste to podínut, protože já nevím, jak třeba Honza, ale to se známe pár let. My jsme trošku jinak vrtaní, jak se říká. Takže my spíš, ne že bychom byli teda bojí jakými kritiky, ale my spíš si myslíme, že místo fandění bychom měli nazývat věci pravým, ne aspoň my. Já se o to snažím občas někde nějakým fietonem nebo něčím. A začnu tím, co asi to nebude, no možná nebude populární, ale začnu tím, že před rokem, nebo kdy to bylo, nebo kdy to prezentují, před rokem, před víc než prezident, který vyhrál, řekl, že logicky vyhrála většina, že jo, a v takovýto řeči o těch 10 milionech spodních nebo jak to. A mě se na to ptali, tak ty novináři mě nějak volali a já jsem říkal, že ta formule je velice jednoduchá, že to je všechno způsobené tím, že jeho volili lidé se špatným svědomím. Já to říkám proto, protože kvůli tomu na mě do dneska padá smutek, že jsme si do dneška ještě nebyli v stavu zamíst před vlastním prahem. A to samozřejmě lidé, kteří jsou na to vyštudovaní nebo politicky dostatečně vypětrali, tak toho naprosto skvělým způsobem využívají. A využívají toho, že teda lid ztratil jistoty a no a Havel do toho, že dělal vlastně takovýhle ty věci. Tak já jsem si říkal, že sem přijdu
protože mě pozval Ústr, takže řekl, že mám i strach o budoucnost Ústru. Protože právě do všech těchto věcí se míchají věci, které se míchat by neměly, kdyby nedostali podporu od těch lidí, kteří zneužívají toho hromadného špatného svědomí. Já jsem kdysi dávno, když teda se chystal Ústav ještě pod názvem Paměť národa, jako je to na Slovensku, jsem byl v tom přípravném výboru a už tehdy vlastně musím říct, že mě rozesmál docela, protože zpravodajem na zákon o paměti národa byl v parlamentu člen Komunistické strany Čech a Moravy, což bylo úžasné. Ale tak to skutečně začalo. A když pak teda k tomu došlo a přišel Pavel Žáček jako ředitel, tak ke svému překvapení našel v jednom baráku, nevím už, který to zrovna byl, našel kancelář, kde pořád pracoval 8 estebáků, což nejnižší šarže byl kapitán, byl to většinou manažer a podporníci. A strašně mě se divili, když mu řekl, no já už vás tady nepotřebuju, ale vím, že vás nemůžu vyhodit, tak jako já vás musím dát k dispozici policii, abyste šli teda hlídat křižovatky, vůbec takovým, a oni teda odešli, že? Z penzí, ale sami dobrovolně, a nedostali odškodní, čímž teda ušetřili státu na kupení. Já o tom mluvím záměrně proto, protože jsem zažil ten čas, kdy to začalo, čas oponou trhnout znovu opakuju, a nás bývalé vězně žádali, abychom vstoupili do těch prověrkových komisí, kde jsem já asi vydržel jenom 2 dny. Ne proto, že bych býval idealisticky očekával, že tam budou jako úžasné věci a že tam jako označíme ty s tou špínou na rukou a všude jinde. A já na to měl prostě žaludek, já nejsem člověk, který byl mstivý, nebo sešel jsem se s lidmi, kteří mě naučili i v těch šílených podmínkách na těch uranových lágrech, určité toleranci a určitým způsobem odpouštění, ovšem s vlastními mantinely. A já teda napřed už tady oznamuju, že dál budu, a to je to, co pro mě vlastně nejvíc těch 25 let znamená, že dál budu využívat toho, že nakonec ta svoboda aspoň taková tady je. A pořád budu pomenovávat věci, jejich vlastní jmény. Dneska jsem měl při jednom vysílání takový problém, protože jsem nazval pana prezidenta Kazišukem veřejnoprávním rozhlasem a oni si řekli, že si to mají vypípat a já jsem řekl, že na tom trvám. Že jestliže to zapípají, takže jste mě měl hostu. Na to mě všichni znají, že vidí, že jsem toho schopen, ale k tomu musím říct ještě další věc. Tím, že jsem taky spisovatel a takový ty věci různý, tak se ode mě očekává, že teda umím pomenovat věci. A proto se možná na mě vysokoškolští studenti, kteří ukončí své studium, tak bývám velice často předmětem jejich diplomky. Ten rok mám, musím říct, tak rok na diplomky. Ale mluvím o nich proto, protože každý z nich se v určitém okamžiku, když někdy něco slyšel, nebo viděl, nebo si přečetl novina, tak mě jako takovýmu divné guru volal, prosím vás, co tomu říkáte? Já jsem sám dělal rozhovory, a v těch rozhovorách jsem vám všem řekl, že byste měli umět rozlišovat důležitosti některých věcí
A jestliže se bude mě chcete, abych se vyjádřil k tomu, jestli tamhle ten ministr udělal tenhle malé, nebo tamhle se udělal tenhle malé, tak já k tomu odpovídám, že pro mě je daleko důležitější, že se navzdory svému teda fosilnímu věku ráno zbudím a můžu děkovat Pánu Bohu, že jsem se držel svobody, o kteréž to svobodě, a dokonce mý kolegové vězení na to považovali za idiota, této jistoty jsem se nikdy nevzdal ani v nejhorších svých chvílích a bylo by pro mě osobně by bylo velikým ponížením, kdybych na tohle stově rezignoval. Takže na jedné straně prima, že to čtvrtstoletí, já si myslím, že se mohlo za to čtvrtstoletí to dokázat víc. Ale to se by mě mohli vytknout, že jsem mohl být vstoupit do politiky. Ale dneska shodou okolností a vůbec nikdo to nevěděl, že teda ten dotyčný, který mi to poslal, nevěděl, že jsem dneska jdu a poslal mi, abych si rozpomněl projekt prezidenta Havla, takzvaný Rudolf Fínský, když byla ta vládní krize. A tam jsou ty věci tak pomenované, až by z toho mrzel v zádech. A tam právě, a všem bych to doporučoval, aby se to znovu přečetli, protože tam je to pomenování toho všeho. Proč se může stát, že ta premiér mluví na všechny strany a všem všechno slibuje a všem všechno odmítá? Protože prostě je tam to špatný svědomí. Už nic nebudu mluvit, protože toho mám bylo. Děkujeme za to, slovo. Chcete, pánové, někdo navázat, anebo třeba taky polemizovat, to je samozřejmě v naší debatě možné. No, vlastně pan Stráský začal špatným svědomím a končil špatným svědomím, tak já se tím cítím oslovem, vlastně jsem si to uvědomil dopředu, tak jsem to s ním zmínil. Než jsme začali, vyznal jsem se přes svého členství v komunistické straně z konce 60. let jako kající. Takže domnívám se, že přiznání polepšující odpovědnost. Pokud jde o tu vlastní otázku, ta vláda věcí, to je patrně citát z Komenského, jestli se nepletu ještě v vzdělání, a tam se vyskytují termíny vláda lidu. To byla vlastně lidová demokracie, to je u nás byla vláda lidu. Takže tam jako jsme se přesvědčili, že v reálném socialismu ta vláda lidu tak úplně nebyla v rukou toho lidu. A teď máme tedy všechny instituce parlamentní demokracie. A takže když bych to k tomu použil slovník, na který jsem spíše zvyklý institucionální ekonomem, tak Leplec Dorz, když se definuje, co je stát, že, tak hovoří o distribuci moci ve společnosti a tu moc vztahuje k takzvanému potenciálu násilí. A vlastně demokracie v čistém slova smyslu by znamenala, že potenciál násilí je naprosto rovnoměrně rozdělen mezi všechny členy dospělečných společností. Tuto moc máme všichni v okamžiku, kdy zážijeme volební lístek do uvedení. Pak ovšem vznikají ty struktury moci, které už se to transformuje, že jo? A tady samozřejmě ta otázka potom to distribuce té moci je velmi zprostředkovaná, takže ač máme formálně všechny instituce parlamentní demokracie, tak s tou vládou si nemůžeme být tak úplně jistý. A vlastně, když slyším některé zákony, které prošly naším parlamentem, tak samozřejmě všichni byli ti poslanci námi zvolení, v tom problém není. Nicméně někdy vzniká otázka, vlastně kdo vládne v této zemi. Protože to nevypadá, že by to byli my, a dokonce to vypadá, že by to byli ti poslanci. Ale pouze jsou nástrojem pomocí dalšího. Podobně v některých případech člověku zůstává rozhodnout stát nad rozhodnutím soudce, protože se to příčí zdravému rozumu a elementární spravedlnosti. A my se nikdy nedovíme v tom, zda v tom byla tedy jeho neinformovanost, ignorance nebo něco jiného. A už vůbec se nedovíme to, že taky to mohl být prostý případ lidského strachu.
protože já se bál učinit verdikt, který by každý očekával, protože se prostě bojí o svůj život. A dokonce to nemůže ani si dovolit přiznat, že se bojí o ten život. Takže tím nechci říct, že bych si nevážil dnešní svobody, ale vláda se naší rukou nachází poměrně dost omezená. A čím to je dáno? Je to tím, že jsme se sami zbavili té moci, nebo že nevyužíváme svobody, nebo ještě něčím jiným? Já jsem z toho komunického výroku v roce 89 neměl úsudky už tehdy. Protože ono bylo krásných pár týdnů, hrozně politických a velká slova lítala sema tam něžná, sametová a my jsme jako oni. A tohle do toho patřilo, jenomže nikdo nevěděl, co s tím. My jsme do toho šli kvůli sebeobraně. Protože jsme věřili, že v té chvíli jde o všechno, nejde teď o Martina Šmída, což byl takový zvláštní přídavek, ale jako pár set lidí bylo zbytek. A opravdu to byl okamžik konfrontace, který na začátku nebylo vůbec jasný, jak dopadne. A my jsme o tom mluvili už 17. roce, tak jsme si říkali teď, anebo nikdy, jde o všecko. Jenomže za 10 dní najednou režim, který vypadal nedotknutelný a nepřekotitelný, zmizel. Udělali to nejgeniálnější, co mohli a měli udělat, prostě se to vypašli a utekli a zabývali se jenom ekonomikou. A my jsme v tom zůstali bez jakýkoliv zkušenosti, ale především, a to je velký zločin celé české intelektuální elity, ať už byla komunistická, antikomunistická, šedá zóna, rezidentská, všecko na jedno brdo. My jsme nevěděli, co chceme místo komunismu. My jsme nevěřili, nebo teď mluvím za ty, kdo v tom nějakým způsobem trochu jeli, jestliže dnes někdo říká, že to viděl přicházet a slyšíme takové hlasy z prognostického ústavu, hlavně bývalého, tak ty lidi kecají. Já používám schválně slangové slovo, já jsem s těmi pány mluvil v listopadu 89, každý byl velmi vyděšený a jistí podvodní docenti a profesoři, později prezidenti, jako někdy do ledna, do února se báli používat jiné slovo než socialistická ekonomika. A po 25 letech říkají, že jako to viděli dávno přicházet, neviděli. Jenomže když dostanete moc, nebo se jí uchopíte moci a nevíte, co s tou mocí máte dělat, tak jste na začátku obrovskýho dlouhotrvajícího průšvihu. Ono je to trochu česká tradice, teď mluvím jako absolvent této fakulty v oboru historie a filozofie, ale ten 89. není možný chápat jinak než selhání intelektuálních elit. My jsme nikdo nevěděli, co chceme místo Jakeše. Říct, jako chceme vláda věcí, k tobě se nevrátí, chceme svobodu, chceme demokracii, chceme do Evropy, to je hrozně pěkné. Ale kam ta cesta, kudy ta cesta jde, je něco jiného. A pan profesor mě hrozně nahrál. Omlouvat se za to, že někdo byl přítel fázi svého života v komunistické straně, je nesmysl. Já jsem historik a tvrdím zodpovědně, že byli slušní nacisté. Stejně tak byli slušní komunisté. To, že si člověk v určitý fázi byl, můj otec vstupoval do KSČ v roce 39 s prominky, to nebylo o kariéře. 6 let v odboji riskoval sekeru.
A trvalo dalších mnoho let, než se z toho vybavil a zemřel jako chartista. Tohleto nálepkování a přidělování viny k těm nálepkám je česká nemoc, která bohužel ani po těch 25 letech neoslábla. Česká inteligence a český národ jsou naprostým evropským unikátem. Dostali jsme šanci v roce 89 a my pořád sebou táhneme nesmyslný mýty v roce 18, v roce 36, 39, 45, 48 a nejsme schopni se těchto bavonků a mýtů zbavit a mluvit jeden s druhým jako příslušníci nějaký skupiny, která patří k sobě. A já proto teďka navazuju na národního umělce, že já mám obavu, jestliže ani 25 let svobody nestačilo na to, aby jsme začali mluvit o věcech, které se tu staly, které se dějou českým jazykem, bez toho, aniž by se vždycky ten člověk kontroloval, jestli mluví na tu nebo na onu stranu, tak je něco špatně, tohle není svoboda. To je autocenzura hrubýho zrna. A mě taky hrozně vadí, co se třeba děje v Ústru, protože já jsem Ústr považoval za instituci, která má velkou šanci a intelektuální potenciál tenhle ten kulturní celonárodní blok rozmetat postupně. A najednou po 25 letech se tam vlastně vyvražují všichni slušní lidi a komunisti parlamentu jsou zcela nadšení. Takže zkusme se podívat na to, co se mohlo stát v těch 25 letech jinak a co nás čeká dál. Protože my, a já můžu dokončit, my vcházíme do úplně nového světa. Já jsem doufal, že tady budou studenti, protože to je generace, který my vlastně už máme hrozně málo co říct, protože naše zkušenost už pro ně neváží vůbec nic. A mě by hrozně zajímalo, co je zajímá. Takže třeba jako chtějí být hrdí na to, že jsou od někde. A nebo je jim to jedno. Tady se tenhle stát zem nemusí existovat, jestli se bude chovat tak, jak se chová, a bude mít takový představitele, jaký má. A tohle riziko, tak velký riziko, jaký tady nebylo od národního obrození, nikdo není má. Tečka. Jeho riziko zaznělo z publika? Potřebují Češi vlastní stát. A soukromě něco ochotní dělat. Znamená stát firmy jednání a kulturu? To jsou všechno otázky, které každý normální stát jako nemusí diskutovat, ale v Čechách zřejmě musí. A my to neděláme. Tečka. Můžu něco říct? Můžete. Ne, já pořád navzdory svému věku chodím poctivě, pokud můžu chodit na ty školy, protože ty studenti jsou mnohem důležitější, než jsem já sám, když jsme tady všichni dohromady, protože oni začínají v těch 15 letech ten rozum brát a začínají se ptát. A protože chodím na ty školy už skoro 20 let, tak jsem viděl, jak odrůstají a jak vypadají jejich zájmy. A člověk by řekl, že tak, jak utíkají roky, že oni nutně musí stát se o všechno zájem. Já najednou zjišťuju, že opak je pravda. Že teprve až tahle generace, těch
náctiletních, jak já jen říkám, do těch 20 let, jsem, když já kamkoliv přijdu, tak vždycky jsou perfektně připravení, perfektně se ptají, chtějí vědět všechno, hlavně v těch svých otázkách jsou naprosto nemilosrdní. A mají taková ta samozřejmě svoje hesla, která jsou úžasná, jo, že prostě, že mě chtějí hned na začátku říct, aby varovat, abych někoho bránil, že to prostě ti politiky nežerou a že teda a oni je vyženou, oni mají takový ty, že jo, ta velká slova. Ale když já je srovnám s jejich vlastně předchozími spolužáky o 5, o 10 let staršími, tak ta změna kvalitativní je tak úžasná, že to kolikrát bere dech, protože ještě před 5-6 lety, když jsem se jich zeptal, koho budou volit, tak prostě mi říkali, no já budu asi volit komunisty, protože táta mě nakrk, dal mi nízký kapesník, to byla jejich filozofie. Možná, že to je tím, že už se srovnali ty sociální rozdíly, kdo má jaký mobil a iPhone a iPad, jak se to říká všemu. A že tohle to už není jako v jejich zájmu. Už taky není v jejich zájmu, jako se vytahoval, že ten rok byl jezdil 3 měsíce po Jižní Americe nebo v Severní Americe nebo já nevím kde. A je pro ně daleko důležitější, že někam na měsíc jdou na nějakou brigádu, kde si vydělají peníze a navíc ještě za to dostanou peníze a jezdí přitom na peníze, je to úžasné, nemusí být nikde ve světě. Musím říct, že se kolikrát žasný, jedna věc je přitom mrzí, je mrzí, že oni až budou tyhle ty politiky vyhádě, že já to nebudu. O kterých školách mluvíte, pane Stránský, kde jsou studenti perfektně připravení, strašně natěšení, ptají se, jsou aktivní? No a přijdu kamkoliv, já teda jezdím, fakt je ten, že když mě pozvou jako do devítkářů nebo osmáků, tak ten způsob té komunikace je úplně jiný. A já většinou jezdím do té gymnázii, dokonce ještě teda spíš do těch oktáv, protože vždycky mě se to... Já myslím, že mně se to nikdy nestane, dělal jsem si ze svých kolegů spisovatelů legraci, ale to už mě se stalo, že jsem teda v učebnicích, tak se ptaj, tak jim dávám takový ten možnost, aby se vyjádřili. A k tomu musím říct ještě jednu věc, a ta se zase bude týkat ústupu, protože teďko dostávám kvůli ústupu pořád otázky. Kdysi dávno jsem byl předsedou rady fondu pro podporu kinematografie, a před 10 lety pár lidí z Člověka v tísni se rozhodli, že začnou dělat takzvané příběhy bezpráví, to znamená, že budou buď to schánět filmy, které už jsou natočeny, nebo budou točit dokumenty s lidmi, kteří mají co říct k té době. A bude se to promítat na školách a ty filmy, pak si pozvou nějaký ty pamětníky a budou se s nima v tom povídat. A protože samozřejmě se, a tady o tom byla řeč, předpokládali, že s takovýmhle nápadem, aby ta generace se dozvěděla, co se vlastně tady dělo, že se můžou obrátit na ministerstvo školství a ministryně školství, tedy paní Dusková, jak s nima vyrazila fotra, jak se říká v době. A my jsme naštěstí v tom státním fondu se zákonem měli povinnost takovéto věci podporovat, tak jsme jim na to dali peníze a rozjelo se to. A ještě jsme mohli dát další dva roky, pak už nic, ale tam už se chytili. No a teď, když víte, že je to skoro 2000 škol, kde jedou ty příběhy nespráví, smutek je samozřejmě ten, že než se to rozrostlo, tak spousta těch bývalých vězňů a tyhle těch lidí už zemřela, poodešla, jak já to nazývám, a je nás málo, já to všechno nestihám a hlavně mám svou vlastní práci, že se snažím psát a vydávat ještě nějaká svá svědectví, ale tyhle ty děti nemůžu o tom opustit.
obraz. A musím říct, že pro mě je to takový jako, že je to skoro benzín. A řekl jsem, že teď se ptá na ten ústek, protože mě to buď nerozumí. A je to asi 14 dní, mám to těžký pro to, co nerozumí. Aby mi to vysvětlil, je to asi 14 dní, jsem byl, kde jsem to byl, Ústí nad ulicí, a tam se mě zeptali, a měl jsem tak ještě pak besedu v knihovně, tam se mě zeptali právě, přišli s tímhle tím tématem, a to já nemůžu říkat, že jako, jsem tady o to, že jsem byl 10 let zavřený a že budu mluvit o tom. A že někde se dočetli, že má rozhodovat ústavní soud, možná, že to řeknu blbě, ale řekli mi, že se někde přečetli, že ústavní soud má rozhodovat o tom, jestli ty složky v těch spisech se můžou začernit nebo se nemůžou začernit, a tím pádem, že můžou začernit, tak nikdo se neví, kdo, co, kde, jak, a je to vlastně, kdyby se to spálilo, takže je to vlastně nutné. A že k tomu navíc ještě budou mít přístup jenom takzvané povolaní lidé a nemůžou se študáci parta študáku zeptat, že chtějí napsat do někoho něco a že chtějí teda jít na to a jít tam spisený, tam nebude. No a já jsem jim řekl, já to nevím, ale když to slyším, co se děje kolem, tak já jsem, já nevím, kdy to bylo loni nebo kdy, já jsem taky jeden z těch, co dostal tu medaili v Plzni do 1. června za tu stávku. Vašek Havelý taky dostal. Byla tam Petrička Šestrová, která to dostala. A jako přesto, že jsem ji předtím poslal strašlivě takové divné přizprostlý ten mail, tak přišlo, že to Jiří Kula tě rád vidím, a říkám, prosím tě, vy řekni mi, to je těžký dělatím, nevysvětlím to teď tady nyní. Takže já jenom, pro mě je smutné opravdu, že to vědí vlastně ty děti o tom, něco slyšeli, a já nejsem v stavu jim to vysvětlit, protože mě to trošku připadá takový jako, že tichne kavkárna. A my, který jsme se dělali, co jsme mohli, já bych se měl tady zmínit, možná, že vy, kteří jste starší, jste to viděli. Já jsem kdysi dávno neboští režisér Milan Marička natočil podle mého námětu a podle mých rad, natočil několik hodinových dokumentárních filmů, které se jmenovaly Ztráta paměti. A byly to jenom rozhovory s bývalými politickými vězni a vždycky bylo dané téma. Ten první díl byl o tom, co dělali předtím, než je zavřeli. Druhý díl byl o tom, co s nima dělali, když je vysvětkali. Třetí díl o tom, co s nima dělali, když párali na tom obranu. A čtvrtý, co s nima dělali, co s nima dělali, když je pustili. A pátý díl byl o tom, co dělají teď. A tam ještě v tom pátém dílu z nich přišlo to šílené zklamání. Ne proto, nikdo z nich nechtěl být hrdina, ani když někdo přišel, že jste hrdina, nebyli jsme hrdinové, tak jako to jsou taková ty floskule, které se kolem toho říkají, ale oni celý svůj život věnovali tomu, aby ty lidi věděli, co je to, jak jsem tady o tom mluvil, co je to špatný svědomí, co je rozlišení mezi tím a tím, co, ne co je bílý a co je černý, ale co je, ty děti vůbec je nikdo dneška nenaučil, aby rozpoznali přesně, co je pravda a co je lež, protože do dneška ty politici vlastně, my jsme na to měli krásný mukovský slovo, ty politici vlastně oblíbili. A my, když jsme tím byli zasaženi v tom kriminále, my jsme proti tomu měli samozřejmě skvělou obranu, protože jsme se sešli a říkali, že začíná to být nějaký blbý, je nejvyšší čas na to, abychom vymysleli vzorec na záchranu lidstva. To se, jenom abychom si narovnali hlavy, ale já osobně jsem přesvědčený o tom, že ta záchrana toho nebezpečí, co jsem tady mluvil,
Honza, že jako hrozí, že vůbec přestaneme být státem. Tak to naštěstí není na mých bedrech, já umím, jako já jsem schopný jako křičet a pořád křičím a pořád mě nikdo nenávidí, ale ta systematická obrana je hodná a těch na vás mladých. Můžete si myslet o tom, co chcete, ale je to tak. Když se ještě vrátil k jedné větě, kterou řekl Jan Urban v předchozím vstupu, zmiňoval se o tom, že ten listopadový přerod vypadal vlastně tak, že ti, kteří byli tehdy u moci, tak udělali tu jednoduchou věc, že se na všechno vykašlali a věnovali se už jenom ekonomice. To, že se věnovali ekonomice, je tam zajímavé, protože oni vlastně v tom směru, viděno úzce jejich pohledem, udělali pro sebe to nejlepší. Protože ve chvíli, kdy se někdo začne věnovat ekonomice, zdá se alespoň teď po 25 letech, no tak jeho je svět. Vždyť co jiného nás dnes ovládá, než ti, kteří se věnují ekonomice? Možná, že pro pana profesora Vlčucha je tohle jasné. Já jsem tady trošku v obtížné situaci, kdy mě hájí o věc ekonomickou. Ta se sešla dneska na jiném místě, v jiném složení a klade si poměrně dost jiné otázky. Když jsem ucházel, že otázka zněla, zda nedošlo k předčasné liberalizaci kapitálového účtu, tak to je technická otázka. Ale zní to úžasně. Ale zní to úžasně. Takže já samozřejmě řeči teď o tom, že ta ekonomika jako kdyby převálcovala všechny ostatní hodnoty, jako kdyby byla na vrcholu už je hodnot. Když se podíváme, jak vypadají média, deníky, tak vlastně peníze vládnou světu, to vypadá tak aspoň. Takže ekonom by měl být, mohl být spokojen, ale já patřím spíše k těm ekonomům, kteří si kladou ty otázky po smyslu, a proto jsem spíše tady, protože mi připadá, že ty otázky po smyslu padnou tady v tomto sále spíše než tam v tom druhé. Je to skutečně problém. Pane Urban. Jeden z nejdůležitějších okamžiků nebo scén symbolického významu, které rozdělují těch 25 let, je nedávný pohřeb Svatopluka Potáče, kde se sešli soudruzi Jakéš, Klaus a spousta ostatní. A všichni si pochvalovali, a tebe samozřejmě a tak dále, a všichni si pochvalovali toho Potáče, jaký to byl číman a jak vlastně dokázal radit tehdy dobře a jak vlastně pomohl stvořit tu PPF-ku. A já nevím, že se plácali po ramenu, ale ten mýtus ekonomiky nad všechno, který zmínil pan profesor, je hrozně důležité téma. Tady se vytvořila úplně nereálná mytologie nějaké ideologické jasnosti, předvídatelnosti té změny a my pořád žijeme ve stínu toho úplně iracionálního politického dění těch prvních 20-25 let. Pravice, levice, Klausovy pravicové vlády dělali ekonomickou politiku, která byla hodně levicová. Zeman, který byl levicový, sanoval pravicové banky a tak dále a tak dále. Ale mnohem důležitější jsou ty důsledky, jako třeba, když privátní tryskář nebo pronajatý tryskář PPF veze suverénní hlavu státu. Nejsou to detaily. To je něco, co by si normální prezident normální země nikdy nedovolil. Ale tady je to normální. Kouzovka. Mytologie ekonomické reformy dávala
To byl jako takový ten jasný reflektor, příliš jasný reflektor, který všemu ostatnímu dává stín a tam se to může vyvíjet jakkoliv. Pan profesor zmínil soudnictví. Já spolupracuji s advokátní kanceláří, která je dost výjimečná a má velmi špatnou pověst, protože nepatří mezi ty populární advokátní kanceláře, ale i k nám přicházejí prostředníci vlastně s naprosto jasným ceníkem. Máte kauzu za 100 milionů, tak za 20 milionů, tedy 20%, vám zaručíme rozsudek, jaký budete chtít, a dostaneme 50% předem a 50% až po skončení a zarušujeme vám i odvolání. Jako výsledek odvolání. Čili my tady mluvíme o Městském soudu v Praze a Vrchním soudu v Praze, které mají v sobě zabudovanou korupční kulturu a systém, který nikoho nezajímá. A na mě jsou takové mrákoty, protože já jsem celý život naivně přesvědčený, že právní stát má smysl. A namísto toho se mi dostává přinejmenším stále stejnou měrou dosvědčení toho, že party z ústředního výboru SS, které jdou zpátky až do ústředního výboru SSM, si obsadili funkce a vliv natolik, že mohou předvádět tyhle ty produkty. To je ekonomický produkt sui generis, jako jestliže já mám schopnout něco ovlivnit a prodám to, tak to je ekonomická vazba. A co prý je na tom špatného? No, takhle se ta demokracie a právní stát nehrajou. Ale ta politická elita současná s tímhletím nemá problém. Z mýho pohledu. Takže, promiňte, nejsme to nakonec my všichni, kteří jim to vlastně umožňujeme, protože pro nás ty ekonomické argumenty mají takovou zvláštní skoro platnost zaklínadla. Vždyť když někdo dneska argumentuje, tak argumentuje číslem, argumentuje čistě materialistickými údaji. A my na další věci a souvislosti, jako kdybychom vůbec nebyli zvědaví. To je problém té české debaty, ta ekonomie, a teď se nechci dotknout ekonomů skutečných, se stala stejným mýtem, jako je 8 sudeckých Němců, vedoucí úloha KSČ, Kněžná revoluce. My si vždycky vytvoříme balón a mýtus a je úplně jedno, jestli má něco společného s realitou nebo ne. A dá se národní zájem popsat čistě ekonomickými vazbami a termíny? Asi nedá, ale my tady 25 nic jiného neslyšíme. A v tomhle to je problém ty současné debaty, podle mě. A to by možná navázal pan profesor Dočuk, a jsem zvědav, jestli bude hájit v tomto směru svoji vědu, anebo naopak, jestli zůstane v jakémsi distanci. No, já jsem byl distanci celý život, takže navíc teď už jsem nemzista, takže jsem nejsvobodnější lidí. Mám své jisté, teda kromě toho, že tady jsem to zažil první druhý den, ale samozřejmě je to kultura, která vládne tady. Já to nejkritičtěji vnímám neděli, protože jsem ještě pořád generace, která se domnívá, že je třeba ten sváteční svítí. A my ho svítíme u obrazovek, na nějž pravé poledne probíhají půdky, kde se jedná o peníze, o moc a tu o moc zase jenom půdu penězů. A to vlastně to vládne naší neděli. No tak vládne to televizní obrazovce a ona kdyby to nevysílala, kdyby to nesledovala dostatečně počet lidí. Takže takový je svět prostě. Ale zase si neříkejme, že to je jenom náš český problém. Tady
pan Koleda Urban tam přednáší na New York University v Prahe. A já cítím často jiného ekonoma z Kolumbijského univerzity New Yorku, Jamesa Twitchella, který napsal knihu na konci milénia Uvádějí nás do pokušení. Jak si parafráze očenáše, ale blasfemická parafráze. A to titul to má Green amerického materialismu, čili religiózní Amerika má, se považuje jako za Green v oblasti materiálu. Jiná věc je, že i tam najednou došlo, jenom za pár let velkému narušení vlastně té jistoty toho triumfu. A dneska myslím už zdaleka by jako ten pocit takhle nemohl tam vládnout, ale ta kultura vlastně není jenom český problém. Je to problém prostě tohoto světa, kde je materiální kultura a ten materialismus vládne. Pane Urbane, přehal se o slovo předtím, nevím, jestli máte. Krátce, ten program Otázky Václava Moravce, ten se například na New Yorkské univerzitě přímo v New Yorku přednáší jako unikátní formát totálně nesmyslného televizního programu. Jako když si politici, je politikům dovoleno, aby se bavili mezi sebou v tom politickém ptidepe, stranickém ptidepe a nezdělovali divákovi nic nového. A ten moderátor je tam jenom proto, aby jim posluhoval. Tak to se skutečně nevidí. Slušná televize tam zve buď politiky v konfrontaci s odborníky, a nebo komentátory, který komentují to, co se děje. Ale aby politici ještě měli vlastně pódium pro svoji samovanu, to je velmi česká zvláštnost. Já musím, jsem zapomněl na jednu věc, protože mě včera volal jeden můj bývalý spolujezeň a ten mi říkal, prosím tě, až někde budeš mluvit, tak řekni, že jestli ten listopad byl aspoň k něčemu, tak aspoň k tomu, že se spousta lidí odkope a spousta lidí budou dělat to, co dělali lidi v 45. roce, že například se na Slovensku zjistilo, že bylo víc obyvatel než partizánů. Teda víc partizánů než obyvatel. Takže já osobně, protože jsem takový, i moje vlastní rodina mě v těch blbých časech neměla ráda, protože jsem opravdu byl životní optimista, tak já samozřejmě jsem přesvědčený o tom, že jsem z toho nedočkal třeba, že se to někam teda dopodrcá, že ty další generace budou takový jakoby spokojenější. My nemůžeme soudit některé věci, které se staly především proto, že se staly taky proto, že jsme dopustili, aby se staly. Je to takový, ono se to už říkalo mockrát, ale já to bohužel musím připomenout, že když poslouchám vždycky kolem těch časů, kdy mají nějaký volby a slyším, jak prostě tyhle ty nepůjdou, protože tyhle ty je krkají, tak tam přece nepůjdou. A pak se to samozřejmě chápou, dřív to bylo tak, že jsme, že dostávali, vždycky jsme aspoň rozdělili tím, že když nebudou volit, takže část jejich hlasů dostanou ty komunisti a takovýhle ty věci. Ale, a teď řeknu historiku a ta vám udělá radost, určitě. Na jednom tom lágru, co jsem byl, tak byl takový úplně blbej náčelník, který mu se říkalo Pingr, protože dělal Pingra předtím na Vlzenově nádraží. A ten si usmyslel, aby dostal hofečku víc, že přinutí vězně, aby napsali svým příbuzným, že se mají dobře. Rozdal nám korespondenční lístky a že máme napsat svým rodičům, milenka, manželka, že se máme dobře. No a my jsme byli taková parta božičů, a byli jsme ještě mladí.
tak jsme všichni napsali na ten korespondenční lístek. Já jsem napsal: milá maminko, milý tati, mám se dobře, patří mi to. Takže já musím dobře říct, že se máme vlastně dobře, ale patří nám. Když se v těch listopadových dnech mluvilo o Češích a o Slovácích, tak to tehdy znělo, jako kdybychom byli hrdinové Evropy nebo dokonce celého světa. Říkali jsme si, připomínali jsme si, ale snad to tak do jisté míry bylo, že nám celý svět tleskal. A potom ještě dost dlouho udržovala tehdejší vláda jakýsi velmi optimistický pocit, že jsme co do výkonnosti nejlepší, přinejmenším z těch všech zbylých států tehdejšího východního bloku. Bylo to tak, když se na to podíváte dnes? A jaké je současné postavení nás Čechů v Evropě, ve světě? Znamenáme něco? Můžeme být hrdí? A nebo v tomto směru nám přinejmenším ujel vlak? Občanské fórum v Laterně Magice mělo jednu televizi. Ta byla v kuřárně, takže vždycky v 7, nebo kdy byly zprávy televizních, tam se tam vždycky sešlo v závodném prostředí několik desítek lidí. Nikdy nezapomenu na to, když se objevily první záběry z bratislavských demonstrací a tam byl ten krém Něžné revoluce a najednou tam někdo hlesnul, proč proboha mávají ruskýma vlajkama. Ona většina lidí v té místnosti nevěděla, že Slovensko má svoje vlastní národní barvy. My jsme byli, nebo velká část nás byla Čechoslováci. A já tvrdím, že jsem Čechoslovák do teďka, od chvíle, kdy Češi a Slováci okupovali moji vlast, tak mám trošku problém. Ale ta nezodpovědnost nové moci byla v tom, že nebyla ochotná vidět problémy, na které nestačí. A dovršila to okamžitě po volbách v červnu 90, kdy prezident odjel na 5 týdnů na dovolenou, federální vláda odjela na 5 týdnů na dovolenou a federální shromáždění si odhlasovalo jenom dvě věci na první schůzi. Platy a 2 měsíce prázdnin. S proměnutím takhle se revoluce nedělají. Tady zůstaly jenom národní vlády a Pavel Rychetský se Zimově Ústí Benešově Vile, který byl úplně nešťastný, protože národní vlády se začaly domlouvat, že to bude všecko jinak ze zdola. A když se všichni vrátili, tak už byl konec. A to byl teprve srpen 90. My jsme si to Československo prostě rozvrtali sami, my jsme nenašli způsob, jak ho představit jako pozitivní látový koncept, který je víc než 1+1. A tak se stalo, že Češi poprvé v dějinách mají etnický čistý sáz, sami pro sebe nevědí, co s ním. A zase jenom jsou historický s Vysurskem nebo s Německem, je 19. století a Slováci se na tom velmi oblíbili vůči Maďarsku. Když jste říkal, pane Urbane, pozitivní lákavý koncept. Z toho je otázka pro všechny. Je tohle něco, co dnes nějak umíme? Je pozitivní lákavý koncept něčím, co by teď se někdo vůbec odvážil sformulovat, nebo co by někdo byl mocen sformulovat? Já se domnívám, že ta vaše otázka původně směřovala trošku jiným směrem k tomu sebevědomí, ať už zdravému, nebo možná spíše nezdravému. A to se projevovalo tedy možná také tendencemi k tomu rozpadu toho federálního státu na naší české straně, ale asi spíše se to projevovalo na mezinárodním poli jakousi
ambicí být těmi, kdo poskytují lekci ostatním, jak se ta privatizace a transformace má dělat. A to se nějakou dobu dokonce zdalo zdařit a přistoupili na to i mezinárodní finanční instituce. Takže například kuponová privatizace byla nějakou dobu vnímána jako lekce, kterou může poskytovat Kazachstán, Makedonii a jiným zemím, kteří ještě nevěděli, měli to kužený a netušili, co jsou to piráti z Prahy. Takže ještě takhle dokonce říkali, že to je lekce i pro vyspělé západní stát. No takže tam byla ta ambice taková jako byla, no a ta se potom přesýpala v závěru 90. let, kdy Josef Stiglitz ještě jako hlavní konec té banky, když hodnotil 10 let transformace, tak tam jsme se už ocitli my také jako, což byla svým způsobem výsada, protože v té zprávě se objevovala jinak Čína, Rusko, velké státy, ale malé Česká republika se tam ocitla jako stát, který měl svoji nějakou cestu privatizace, která vypadala daleko sofistikovanější než jinde, ale ten závěr už měl tehdy zcela jasně, že to byla cesta, která se neosvědčila. Tak to sebevědomí i nezdravé jako rozhodně tam bylo, a když ta otázka mířila k tomu, jak je to s námi dnes, tak myslím, že z toho pořád ještě jakýsi resentiment zůstává, zejména tedy u euroskeptiků, kteří jsou přesvědčeni, že bychom by měli pořád ještě na to poučovat celou Evropu a Brusel a tak dále, Štrasburg. Ale jinak odsud právě plynou informace, které k nějakému zvláštnímu sebevědomí nevedou. Takže když se například dovíme, že ze zemí 28 největší procento krádeží v supermarketu je v České republice. A nejistota je pouze v tom, jak se na tom podílí zaměstnanci a zákazníci. A navíc je to už době, kdy do té Evropské unie, do té 28 patří i země jako Rumunsko a Bulharsko. Tak myslím, že to je na pováženo. Ale to přeci nevládí, nevládí podstatný pro diskusi o politice. Publikum se dostane za chvíli ke slovu. Zřejmě mluvím nevhodně, ale to se mě občas stává. Tak jiné argumenty tohoto typu jsme doménou herního průmyslu. Když jsem uváděl ten argument, že některé zákony schválené parlamentem ovládla v podstatě herní lobby a způsoby, jak se to řešilo, prostě jsme zemí, kde dominuje herní průmysl, pořád ještě teď jakási snaha to potlačovat, jo? Ale čím jednou vypustěny z láhve a špinavé peníze puštěny z láhve se špatně pročišťují, takže prostě myslím, že důvody hrdosti nemám. Já jsem slíbil už v úvodu toho dnešního setkání, že bude víc prostoru pro dotazy z publika, takže myslím, že je čas, abychom ten prostor otevřeli. Jenom vás poprosím, aby pokud chcete pokládat otázku, tak abyste se do té míry viditelně přihlásili, aby k vám mohl dopytovat mikrofon, vzhledem k tomu, že naše beseda se zaznamenává a překládá, tak mluvit bez mikrofonu je trochu nešťastné. Doufám ale, že jsem vám tím také nesebral chuť se ptát. Než bude nějaká otázka nebo reakce z publika, tak už paní doktorka Šiklová se hlásí. Počkejte prosím na ten mikrofon. Už běží. Tak já si myslím, že ještě ta Šiklová Já teda se odmlouvám, přišla jsem pozdě, byla jsem na jiném setkání, možná, že jsme tady o tom mluvili třeba dopoledne, nevím. Ale mě tady teda překvapilo, za prvé vůbec ptát se po smyslu kapitalismu. Buď se podívejte na Karla Marxe, a nebo teda to se snad není potřeba zde diskutovat. A druhá věc je, že tady to stále vracení se k Milošovi Zemanovi, já se domnívám, že kdyby použil jiný termín, tak si vůbec nikdo nevšimne, že byl v té Číně, protože nás nebude zajímat, co v té Číně dělal. Třetí otázka, která je, nebo na to bych se zeptala, ano, tak tady třeba, jo, promiňte, že tedy
Slováci a Češi okupovali naší zemi. Prosím, vysvětlete mi to. To je na tebe, Honzo, to řekne. To je moje přesvědčení, protože, a je to na další debatu, na kterou teda se není čas, já považuji Čechy a Slováky za nehotové národy, které nezvládly své národní obrození a jenom utíkají před skutečnou národní zodpovědností. A Československo byl řádově jediný koncept. Masaryk neuvažoval o Československu jako součtu dvou národů. To byl občanský princip, především vlastně kopie americké ústavy, kde lojalita jednotlivce směřovala nejprve ke státu, ke společenství a teprve potom k jazyku. My jsme to opřeli, nepochopili a obnovili jsme ten koncept 19. století jazykového národa a neseme si důsledky. Ještě potřebujeme obsah, to občanství. Jazyk sám o sobě nedělá ani národ, ani občanství. To je krátký výklad. Co bylo to další? Já si nejsem jenom toho, že bychom tady řekli, že kapitalismus je něco špatného. Že postrádá smysl. To nebylo míněno, že kapitalismus postrádá smysl, že to, co se děje tady, postrádalo a postrádá smysl. Asi tak. Navíc ptát se po smyslu čehokoliv je legitimní, no myslím, že v těchto debatách se není třeba omezovat na jakoukoliv otázku, takže je otázající se po smyslu. Ale odpověď už zazněla a s dovolením, abychom z toho neměli polemiku mezi dvěma, pokud se chce zeptat zejména někdo ze studentů, tak bude mít přednost. Dnes jsou ti studenti, jak jsme slyšeli, perfektně připravení, nažavení, neustále je něco zajímá. Prosím. Dobrý den, tady Marek Nalša, registrujem v Filozofické fakultě a já se chci zeptat, co říkáte na nedávná vyjádření soudruha Jakyše ohledně možného potlačení listopadu stránky, že to bylo možné, je váš návrh na to. Děkuji. Já jsem si zklamal, mně se to líbilo, protože, a to je odpovídá tomu, co mě volá ten můj spoluvězen, tak říkal, že když nic jiného, takže se aspoň lidi některý neodolají, zase se znovu odkopou. Ale odkopal se i bývalý prezident Klaus se svými jednak v tom Hyde Parku a pak někde v těch novinách. A já to vlastně, oni to nevydrží, protože se již nikdo přímo nezeptal a my jsme na to zvyklí, že když někdo bude ptát, tak se prostě musí takhle zviditelňovat. K tomu já řeknu ještě jednu věc, která, o které tady nebyla řeč, a na kterou se mi ty děti v té škole ptají, protože nechci tím jako mluvit pro nějakou organizaci, ale když se hodně, že jsem scout už předválečný, jsem takový scoutský guru, protože jsem napsal takový román scoutský, a oni se mě na to ptají proto, protože kdysi dávno byla takový pořad v televizi, který se jmenoval Vzkaz a oni oslovovali různé osobnosti, aby řekli nějaký moudro. A protože jsem v ruce bráně říkat nějaký moudro, jako vymlouval jsem se tím, že žádný moudro neumím, protože mě strana vláda nenechala jen dělat maturitu, takže nejsem vlastně vzal. Tak mi řekli, jestli bych se nemohl vyslovit k tomu, jestli ještě teďkon platí skautský zákon a skautský slib, kde je, že skaut musí být poctivý, čestný, pravdomluvý, musí pohávat. A já jsem vyprávěl v tom vzkazu velice zvláštní příhodu, že se ke mně jednoho dne přihlásila z parlamentu družina skautů. A dokonce mě poslali písně, které naspívali. To taky není důležitý. A jestli k tomu mám já něco, a já jsem je odepsal,
že by bylo dobré, kdyby se oni jako skauti zasloužili o to, aby byl ten skautský zákon uzákoněn v parlamentě, jako že budou všichni poslanci pravdomluvní, čestní, poctiví, budou pomáhat potřebným a tak dále a tak dále. A měl jsem tam takový dovětek, že si myslím, že dokonce by nemohl být skautem ani náš pan prezident. Tak, proto moje odpověď na to, jak ještě je, že oni potřebují něco někde říct, a nikdo se jich neptá, tak to říkají veřejně. A já osobně si myslím, když byste se takhle zeptal, že vlastně ten Jakeš pomáhá tomu víc než ty ostatní, protože ukazuje na to, co to byl za zahovatělý režim. Velmi brzy po vzniku občanského fóra, kdy to pořád ještě bylo na vážkách, že 21. ještě byly autobusy s milicema v ulicích, tak já jsem dostal za úkol telefonicky kontaktovat sovětskou ambasádu a vyjednávat o tom, co bude se sovětskými jednotkami v té krizi případné. A ten vzkaz občanského fóra na vyslanectví, oni si mě nejdřív předávali a pak jsem skončil u nějakého rady s tím, že bylo dohodnuto, že náš vzkaz okamžitě půjde do Moskvy a čekáme 5 hodin na maximálně na odpověď. Ten náš vzkaz byl, že máme informace z regionu, že má dojít k provokacím či sovětským posádkám a že občanský fórum s tím nic nemá společného, že trváme na tom, aby všechno, co se tady bude odehrávat, bylo nenásilné. Porozuměno? Ano, děkuji. Jaká je pozice sovětské strany? Zavoláme zpátky. To se stalo, ten vzkaz byl naprosto jasný. Naše jednotky se nezúčastní žádné akce mimo prostor kasáren. A já jsem řekl doplňující dotaz. Pokud československá vláda se rozhodne zasáhnout silou, jaká bude vaše reakce? Neodváží se. Jakéž kecá, stejně jako kecá teďka. Já to je jenom prostě ze sebe dělá velkýho kluka. Do nezodpovědnej hlupák tehdy a neměl na to, jak se česky říká, koule. Děkuju. Pan kolega v tričku. Hlásil se dřív. Dobrý den, já tady jsem student, tady vyučuju Václav Němec, jmenuji. Já mám samozřejmě otázku, ale nedá mi to reagovat, že tyhle dané na Urbana jako doplňující odpověď na tu otázku, která tady zazněla, protože já jsem tady v armádě byl a sloužil jsem kolikým spolkovníkem zbytkem, který potom pomáhal vrátit Miloše Zemana do politiky a dnes mu s tím radí v zahraniční politice, to hodně vidět. A to byl jeden z těch vystřelů, kteří připravovali krvavé potlačení tehdy těch stávek a demonstrací v Praze a skutečně můžu potvrdit, že se to připravovalo na ostro a že to byl teda, myslím si, že jakéž v tomhle případě výjimečně tolik nekecá, že někdy 24. listopadu VKSČ samo vlastně zamítlo tu možnost, že by armáda byla nasazena na potlačení těch stávek a demonstrací, ale rozhodně armáda připravená byla, aby se na tom pracovalo, dokonce ti, kteří nějak překáželi, skončili ve vězení, já jsem byl jeden z nich, takže o tom něco vím. Ale já bych se chtěl zeptat na věc, která se týká toho, co tady bylo řečeno, ale je to otázka na Urbana. Mě tam zaujalo to, jak říkal, že jsme nevěděli, co chceme místo komunismu. Já teď jsem o tom přemýšlel v poslední době, přece jenom nějaký koncepty se zdá, že tady byly, který dokonce spolu navzájem vedli jakýsi spor o tom, jak má vypadat to uspořádání tady po listopadové a samozřejmě z takový zjednodušený podobě. Tady byl koncept Václava Havla, který on hájil vlastně už v 70. a 80. letech, například Moci bezmocných, že vyjádřil své představy, jak by to mohlo vypadat a dokonce ještě krátce před revolucí
strany, ale osobnosti a vlastně minimálně první dva roky po listopadu se snažil prosadit tu svoji koncepci a já myslím, že on prohrál vlastně tohle, že neuspěl. A proti tomu tady byla teda ta koncepce, kterou propagoval Václav Klaus a ty lidi kolem něj, že jo, který potom taky převzal Občanské fórum, čímž nám Bubán asi mnoho ví. A ten teda se pokusil restaurovat vlastně tu tradiční, naprosto tradiční partajní politiku, která zase naopak neměla vůbec žádnou představivost nebo fantazii o tom, jak by věci mohly vypadat jinak. Mě spíš napadá, jestli problém není v tom, že na jedné straně tady stála poměrně taková utopická, že na jedné představovala celá Havla s pomínutím, která neměla šanci se prosadit bezprostředně po revoluci a proti tomu teda vlastně takovýhle poměrně rigidní restaurační koncept, který vlastně si vůbec neměl představit, že by věci mohly fungovat jinak než tak, že tady bude takováhle partaj bez klubu ODS a že tady bude ekonomika tržní, jako sučevnic a některých amerických ekonomů a neokonzervativců a že se tady vlastně nepodařilo prosadit nic mezi tím, nějakých vlastně zablokovalo nějakou racionální debatu o nějakých jiných možných alternativách. Tak to je má otázka. Děkuji moc panu kolegu Němcovi za tuto otázku, protože tady máme jedno klíčové místo toho vývoje roku 90. Jedna z dalších fangliček tohoto období je slovo standardní. Obnovili jsme standardní politické strany. Tady nevznikla jediná standardní politická strana. Jak ODS, ODS především vznikla jako fanklub Václava Klause a velmi rychle se proměnila ve vehikl pro korupční regionální spolky. Ideologie tam neměla vůbec nic společného, jako žádný obsah, to byla jenom fanglička k distancování se, ať už od Havla, havlismu v pozdějších letech anebo jiných seskupení, ale klasická politická strana stavěná osobnostmi kolem programu ani náhodou. ČSSD byla trochu komplikovanější, tam stejně vyprázdnění vůdce, jako byl Klaus, tak Miloš Zeman nejprve musel zlikvidovat exil a musel zlikvidovat tvůrčí lidi, a to byl Batěk, Fischera a několik, Petr, promiňte, Kučera. Tam opravdu byl velký potenciál pro skutečně standardní sociální demokracii, ale zvítězil tam Paroubek, který už v dubnu 89 zakládá společnou firmu s agentem KGB z Rakouska a Miloš Zeman. A od té doby sociální demokracie šla vlastně stejnou cestou, tudíž jako korupční vehikl pro regionální oligarchie. Tady se dostáváme k tomu, co je velmi bolavé pro mě osobně. Já jsem Václava Havla obdivoval, znal jsem ho, ale nikdy se neměl stát prezidentem přinejmenším, podle mého pohledu, přinejmenším po červnu 90. Nebyl k tomu. On byl myslitel, hluboký člověk, ale uměl fantasticky dávat názor lidí dohromady, hledat konsenzus, ale v politice, kde zájmové skupiny mají nějakým způsobem soutěžit, byl úplně ztracený. Nikdy ani dokonce nepochopil důležitost institucí v demokratickém systému. Pořád závisel na těch brilantních myšlenkách, které se prosadí asi sami od sebe. Takže on sám poškodil ty svoje vize nejvíc. Zase další ilustrace toho, jak,
dokonale nepřipravení jsme byli. A teďka chtěl říct něco Jirka. Já jenom k tomu řeknu maličkost. O mě se ví, že jsem byl, ačkoliv disident, že jsem se byl, že jsme si s Václavem Havlem byli blízcí. I protože on pomáhal mé rodině, že jsem po druhé seděl, než jsem se pak vrátil, tak jsem ho učil vězeňství a tak, který pak potřeboval na ten svůj program. A to je jenom jako vsuvka. Ale od něj vím, ale nejenom od něj, vím to hlavně z těch prověrek, o kterých jsem se tady předtím zmiňoval, že on, jeho ideálem byla samozřejmě návrat k právnímu řádu první republiky a zajímavé na tom bylo, že v prvé řadě dva lidé, to velice tvrdě rozmluvali, možná, že mi to rozmluvíš, a to byl pan Jičínský a pan Hrdický, který ho, a to má v tom má hůra pravdu, že v tomhle stavu byl velice naivní, kteří ho argumentovali až takovými idiotismy, že kdybychom přistoupili na ten právní systém, že by neplatili ani rozvody. Ale právě jsem se potkal s těmi bývalými, svými spoluvězni, bývalými politiky, kteří ještě tehdy byli schopni být politiky, kteří byli v těch prověrkových komisích a oni ječeli jak lektorky, jak se říká, protože věděli, že v případě, že by byl schválen ten zákon, ten právní řád první republiky, tak už byl hotový ten služební zákon, z kterého se dělá ten humbuk až do dneška. A hlavně podle toho služebního zákona by bývali ty estébáci, nedostali ani korunu odškodnění. A ty Mukulové, samozřejmě ty bývalí vězni, se museli dívat na to, že nejdřív byli odškodnění ty, kteří je zavírali a mlátili. A potom teprve odškodnili s laskavým svolením parlamentu a začali pomalu odškodňovat ty vězni. Já to říkám jenom proto, že na tyhle ty věci se už vůbec o tom se nemluví, o tomhle stavu. To se neví, jako nepadne slovo, mě tuhle projížděl Prahou někam do Francie jeden člen rusínského penklubu a ten mě říkal, prosím tě, já jsem, když se chystají, blížej si ty oslavy 17. listopadu, ani teď se nikdo nezmínil o tom, jak se ten váš stát nechce spadl pod karpatský Rusy. A prosím tě, nikde neříkej mi jméno, protože já bych to ještě mohl dodatečně odnést. Všechno to říkám jenom proto, že opravdu tehdy nikdo nechtěl, aby byla ta naše nová republika, aby kráčela ve šlepích toho právního řádu, ty první republiky. Ať už to mělo jakékoliv těch chyby. Už já se o mě ví, že můj dědeček byl za první republiky premiér a můj čestný kmotr Jan Masaryk, ale to s tím nemá nic společného, ale byli dítě, že jo. A nemám jinak důvod, abych prostě kodifikoval všechno, co oni dělali, ale v tom prostředí jsem bez čemu sporozuměl. Takže tohle je vlastně jedna z věcí, která mě mrzí a kterou jsem každému, kdo s tím měl trošku něco společného, tak jsem to vyčítal a je celkem pochopitelné, že jsme vlastně s panem Klausem, že jsme životní nepřátelé, aspoň to teda tak bereho, mě spíš po něm je jedno, ale já jsem tím, tak asi, že jsem teda spisoval to, tak jsem zvyklý nazývat věci pravými jmény a že se taky veřejně takhle ptám. Pan kolega se předtím hlásil. Promiňte, ještě pan Vlčan. Dobrý den, já jsem přišel pozdě, omlouvám se, takže neznám. Myslím, že pan profesor chce doplnit. Tak, pokud je to k této otázce, tak já počkám. Já mám k té předchozí otázce. Jednak mám samou otázku na pana Urbana, proč on se stáhne po těch vítězných volbách z politiky, ale předtím jsem chtěl reagovat na ty dotazy, nevím, jak začít. V
podstatě, co se týká té armády naší, tak já vám můžu říct, že už 21. listopadu Sovětský svaz měl prohlášení vlády o tom, že jeho armáda nezasáhne, naopak bude blokovat československou armádu a bezpečnost, aby nezasáhla ona. A řekla sovětská vláda tenkrát jasně, byl vyslanec to pomočil naším myšlenkům vedoucím, že nemají důvěru, takže končí. Takže tím pádem vlastně celý vedení spadlo a bylo paralyzováno a nic se už pak nedělo. A navíc Sovětský svaz ještě prohlásil, že podpoří každou vládu, která se demokratickým způsobem chopí moci a pak volbá se to potvrdí. A že to nemusí být komunisti, to bylo taky jasně řečeno. Jo, takže to už bylo 21. listopadu. Já jsem tohle to tlumočil i Václavu Havlovi, Hájkovi dalším. Lubošovi jsem to říkal taky ten týden po 21. listopadu. Takže to je fakt zkrátka. Já vím, že to nechcete slyšet, ale Sovětský svaz měl zájem před spuskou na Maltě, aby tady nedošlo k něčemu jako na náměstí nebeského klidu. Čili použil všech pák, aby jak si tady ta vláda spadla a do schůzky na Maltě tady byl nový režim. Sovětský svaz to nedal pro nás, dělal to pro sebe, protože jak mi říkal pak Šach Nazarov, což byl porazil Gorbačovu po 10 letech v roce 99, tak říkal přesně, Sovětský svaz se nám rozpadal pod rukama, my jsme dělali všechno, abychom ten Sovětský svaz zachránili, de facto obětovali východní Evropu, říkal východní Evropa, aby bez Sovětského svazu stejně nepřežila, čili musel se zachránit Sovětský svaz, aby se ten systém udržel. Kdybychom měli více času a dělali všechno vyhvatu, proklamem, tak byste dodnes lítali kolem Moskvy jako satelity. Tak to říkal Igor Výšak na té operaci Gorbačova v roce 99. Nemusíte věřit, tak to je. Jinak ještě těm Lidovým novinám. Jestli přištete ty Lidový noviny, ten rozhovor není tam celý, tak tam jakéž, já nejsem komunista, nikdy jsem nebyl, žádný zpívák jsem nikdy nebyla, myslím se, co chcete. Tak jakéž nikdy neříkal, že chtěl potlačit silou. Říkal ano, na výzvu toho redaktora, ano, měli jsme tu možnost, ale nechtěli jsme to udělat a já jsem to rozhodně nechtěl udělat. Byli mezi náma lidi, odmítl říct redaktorovi, kteří to byli, ale já jsem nechtěl použít armády, já jsem nechtěl použít vojska. Tak to je, že titulek Lidové noviny jsou dělali svůj pro lepší odbyt, to je druhá věc. Mně to připadá, když přijete za nějakým dědečkem, který štípe dříví a zeptáte se ho, dědo, je ta sekra ostrá, a on řekne, jo, přesekli jste tuhle tu sukovici, to víte, že jo, usekli jste tím jí hlavou, to by byla schopna ta sekra přeseknout hlavu, tak ho vyfotě a řeknou, jak ještě se chystá sekat hlavy studentů. On to opravdu neřekl, já jsem to rozhovor. Děkuju. Tak já vlastně mohu odpovědět, už reagovat i na tohle, to já jsem něco takového chtěl říct. Já totiž se dostávám teď na pole, který není vůbec mojí doménou, nevyznám se v mezinárodních stazích ani diplomacii, nicméně, když to tady poslouchám, tak se domnívám, že se pohybujeme v nějakém reálném paradigmatu. O těch věcech se rozhodovalo přece někde jinde než Československu. To si přece nenamlouvejte. Ale přitom je zajímavé to, že v žádné z těch zemí nedošlo k použití násilí při pádu toho systému. Já jsem učil taky kurz komparativně ekonomické systémy, včetně rasistického řízeného hospodářství. A jak skončila totalita hněda? Evropa a Německo zvláště rozvalina, bojovalo se o každý dům, Hitler spáchal sebevraždu, tak skončila hněda totalita. Rudá totalita se rozložila a položila sama bez jediného výstřelu. No, Rumunsko tam došlo k opravě, to je jiná kauza, Balkán, to je jiná kauza. Zkrátka chci říct to, že prostě tohle přece nemůžete ztratit z mysli. Prostě jen do mikrofon. A když je tady řeč o tom, zda šlo o jaký charakter vlastně měla ta restaurace politického systému, ale také kapitalismu, tak Petra Pinharta, který patrně byl u toho, jsem slyšel v neděli, že šlo vlastně o dojednané předání moci. A já mám takovou zkušenost osobně, že patrně ta příprava toho předání probíhala už nějakou dobu předtím. A dobře, dívejte hlavou. Ne, pardon. Jak chcete? Já prostě jenom musím srovnat věci v hlavě, takže byl jsem už rok a půl na ekonomickém ústavu akademie. Předtím jsem odmítl nabídku, abych šel do prognostického ústavu. Dodatečně pak došlo, že už tím jsem se rozhodl, že politika není moje platforma.
A tam jsem přistoupil pozorovat, že prostě mý kolegové se rok předtím jeden připravoval v Německu na bankovní systém a pak byl viceguvernér, druhý se připravoval na privatizaci, pak byl odpovědný za privatizaci. Takže prostě celý prognostický ústav byla prostě přípravná fáze na předání moci. Kde to žijeme, prostě vás. Takže pokud nebyli připraveni jsem, prosím, to je fakt, ale byli připraveni jiní. A nedívme se, protože to mělo probíhat, jak to mělo. Já souhlasím a omlouvám se, jestli jste to bral jako nezdržitelné kroucení hlavou. Samozřejmě, že tady máme rozdílnou perspektivu. Určitě se skupiny kolem prognostického ústavu začaly domlouvat mimo vedení KSČ, přímo se Sověty a nějaké představy měly. Že to nakonec spackali, že možná byla nějaká skupina o státní bezpečnosti, která něco provokovala, výklamu, ale každopádně ta představa, která byla toho, té perestrojky, byla naivní a skončila tak, jak skončila. Ještě bych odpověděl na tu otázku, proč jsem odešel. Já jsem 10. je to zaznamenané. 10. prosince 89 jsem dělal rozhovor s Karlem Hnížďalou, který dělal knížku Rozhovory s revolucionáři, tam to je napsané. Já jsem 10. prosince řekl, že si nechci nic mít. Já jsem tam řekl, že považuji za svoji povinnost pomoci porazit komunisty ve volbách. A tím pro mě moje vendeta s režimem skončí. Ale že nechci mít společného s tím, co se pohybuje. Protože už 10. a 12. se by lidi měnili před očima a mě se nelíbilo, co jsem viděl. Co jste viděl? Co jste viděl, zazněla otázka z publika. Kluky z protestáku. A kamarády, se kterými jsem třeba seděl na společní celé, a který najednou měli pocit, že musí být podměněný úřad. A naší rodině se tohle nenosilo. My jsme to dělali, protože jsme měli nějaký osobní pocit něčeho k té zemi. Já jsem byl taky jeden ze dvou lidí, který nebyli zaměstnaný v občanském fóru a proto mám teďka potíže s důchodem, protože mi chybí 8 měsíců zaměstnání. A odmít jsem přivez 3 svědky, který by dosvědčili na sociální péči, že ano, že jsem tedy pracoval. Ale to je jenom moje věc. Byli jsme, jak jsme byli. Je to na vás. No já se ještě krásně, krásně přiznám, já se musím taky přiznat. Ne, já se musím přiznat, jak jsem tady se zmínil, z jaké rodiny pocházím, tak bylo celkem logické, že v těch listopadových dnech já jsem chodil do Laterny magicky, ale seděl jsem úplně vzadu ve mně, až teď teprve nedávno to prozradil jsem na Milota, který si pro mě přišel, abych šel dopředu. A já jsem to odmín. Ale to už jsem měl předtím problém právě s Václavem Havlem, protože on předpokládal, že já, který jsem z politické rodiny, že bych měl dělat nějakého ministra. A mě strašně rozčilo, protože tehdy byla ta dohoda, že v té první vládě budou nějaký komunisti a tak jsem říkal, ty si chceš představit, že já budu sedět v takovém obřadu s těma hovadama. Takže já jsem, ale mám čisté svědomí, mám několik svědků, dokonce i Jiřinu Šikovou mám jako svědka, že já jsem musím, že udělám pro revitalizaci
české kultury všechno, co bude mít hrát. Pokud jde o to, to mám opravdu přesně svědomí. Tak poslední otázky, tyto dvě. Tak mladý pan kolega má přednost, takže jsem to předtím slíbil. Děkuju, já mám ještě jednu otázku. Právě v návaznosti na to, co tady teďka padlo, tak kdo to teda měl v rukách, kdo to řídil, kdo rozhodoval o tom, kdo bude mít ty funkce, kdo se stane premiérem, kdo se stane ministrem, kdo prostě přebere tu moc. Já jsem budyšel, já nevím. To byl totální chaos, ono se to těžko vysvětluje. Ale já jsem měl na starosti logistiku, Laterna měla jenom tři telefonní linky, které byly v jedné místnosti, kde všichni kouřili, takže nebylo vidět na druhý konec stolu. A my jsme takovali ta jednání. Každé to jednání s druhou stranou s Adáncem se připravovalo hodiny, hodiny v různých alternativách. My jsme měli obrovskou výhodu. Byli jsme mladí, relativně proti ním, naštvaní, měli jsme silnou motivaci a dělali jsme 24 hodin denně. Oni už na to neměli. A i když jim Sovětský svaz, jak tady bylo řečeno, potrhl židli, tak oni nevěděli, čí jsou. Už to prostě to, na co celý život bylo zvyklý, zvednout telefon a hejbaj se dějiny, tak to nefungovalo. Už to nebyl protivník. Já si pamatuju na jeden moment, delegace odjela, jsme byli celý spokojení, dělali jsme tam nějaké programové věci a najednou telefon a v úplný panice Petr Miller a Václav Havel, okamžitě nám připravte tři ministry. Oni ustupují rychle, mimo všechny ty scénáře, i radikální, jako oni se utíkali. 10 minut. Jsme na výzvu, potřebujeme 3 ministry. A spravedlnosti, dopravy a zdravotnictví. Tak jak vybíráte ministra zdravotnictví, tak si vzpomenete na doktory, kteří se nebáli ošetřovat rodiny disidentů. Spravedlnost právník, takhle dostala job. Vynikající první ministryně spravedlnosti pomocně Dáša Burešova. Aby to byl nějaký plán, nebyl. To byl totální chaos, ale jinak rozhodování měla tam nejúžší skupina kolem Václava Havla, bylo to špatně. To se potom táhlo i přes volby 90, kdy Václav Havel se vytvořil vládu, VPNK přijela z Bratislavy a chtěla debatovat o složení vládě a on jim takhle ukázal jména, že jo. Já jsem tam byl ještě jako svýho druhu nějaká poradenská autorita, v tu chvíli já jsem se zvednul a šel jsem pryč. To jsi neměl. Já jsem tam neměl být tak dlouho. Takže, ať je to kombinace všeho. Někdo se připravoval, někdo měl nějaký plány, ale především v koneční fázi rozhodoval chaos. Mohlo to být jinak, že to lépe? Mohlo to být jinak? Lidé nejsou andělé. Já jsem rád, že jsem to viděl, ale měli jsme jiné sny. Tečka. Naše debata je v podstatě skoro na konci. Slíbil jsem ještě jednu otázku. Ano. Já jsem Luděk Rychetník. Má otázka je o budoucnosti českého státu. Jak už vám řekl pár zajímavých podnětných věcí o tom, proč byl nebo proč je tak nestabilní.
Takže má otázka zní, co by doporučoval, abychom měli dělat, aby český stát byl stabilní. A ono je to na dlouhou věc, na dlouhou řeč, takže spíš napsal o tom něco, kdybych si o tom mohl přečíst. Já jsem svůj představu napsal do knížky, která se mě svobodný řád. Rád bych slyšel něco k ní. Je to, myslím, otázka pro všechny tři, sice nejednoduchá a poprosím stručnou odpověď, ale měla by zase. No já bych se mohl sestřička nenávisti. A když tohleto, jenom tohleto málo, ta zprofanovaná slova, budeme dodržovat, já si myslím, že by se to mohlo podařit. No, pravda je, že těch mladých tady moc není a také vlastně upřímně řečeno to vyznění toho našeho debatního odpoledne asi pro ty, kdož přišli, nemohlo být až tak dvakrát uzbuzující. Takže z tohoto hlediska ta závěrečná věta, která tady zazněla, tak ta je taky pokusem o nápravu, o takzvané pozitivní myšlení. Ale na druhé straně já sám tím vždycky k tomu kritickému obrazu světa a reflexi nad tím světem, v tom je moje silnější stránka, ale hledat východisko z toho je skutečně nesnadné. Nejde v každém případě, to nás těch 20 let přesvědčilo, že nejde v žádném případě o jakousi abstraktní systémovou změnu. Jedná se o proměnu srdcí, lidí, myšlení, způsobu uvažování, zažitých hodnot. A to je rozhodně jedna dlouhou trati. Takže není to prostě jenom v oboru politiky, ale je to prostě v oboru kultury, v oboru budování občanské společnosti. Jsme na půdě jiné univerzity, tak je to také v oboru pěstování společenské a humanitní věd, které by pro tu novou generaci už připravovaly lepší budoucnost. To je asi moje poselství. Pane Rychetníku, já vám hrozně děkuji za tu otázku. Generace, která se narodila v roce 89 nebo po něm, je od dob národního obrození první, která nezažívá politický převrat, okupaci, ideologické nějaké šílenství. Oni jsou po 150 letech vlastně první normální generace, která má šanci na svobodný a nudný život. To je neuvěřitelná šance. V rozporu s dosavadními moderními českými dějinami. A já bych si hrozně přál vidět, co s tím ta generace udělá. Lidi, ta generace, definovaná nebo zobrazená figurami Klause a Zemana, odchází naštěstí. Ale nechává svobodný prostor tomu novému. A to bude ten boj, to bude ten český úkol, který ještě není definován. To už bude na té další generaci. Tohle je hrozně bohatá kultura, která má mindráky, je pološílená, ale vemte si, že tady už na začátku 15. století chlápek jménem Jan Hus pronesl a napsal větu: milejší mě Němec dobrý než bratr zlý. Vzpomeňte si to z volební kampaní Zemana 2013. A poslední, a tím navazuju na pana kolegu. Já jsem měl v Chartě na starost kontakty se sovětskými disidenty. Já jsem se propašoval do Moskvy v prosinci 87, navázal jsem tam kontakty. A tak jsem doprovázal Václava Havla na jeho první zahraniční cestě do Moskvy tedy. A odmítal jsem být součástí oficiálního programu s jedinou výjimkou. A to byla večeře v Kremlu.
Já jsem chtěl vidět Michaila Gorbačova a Eduarda Šarmadzeho zblízka. To měla být taková malá sevřená večeře ve Bojarském sálu, bylo to komický, protože československá delegace přijela pozdě. A Láďa Kantor a já jsme byli jediný, kdo tam přijel včas. Takže jsme, ta fotka existuje. Plácáme se smíchy a stojíme na tom obrovském kremelském schodišti s rudým kobercem a nad náma je 7metrový obraz Vladimíra Iljiče Lenina. Vlasatej, fousatej Kantor a já. A najednou se otevřou dveře maskovaný freskou, nebo jako součást fresky, takový malinký dýřka, a najednou u nás stojí Gorbačov. A my a přišel Ševardnadze a my jako 10 minut plkáme o ničem, že teda patříme k delegaci, ale pánové se zdrželi, do toho my pysátěli a budou tady hned, okamžik, nebyly mobilní telefony, jsme hobby věděli, kde byli. A tak nakonec oni přijuchali, byla večeře a pak byla taková neformální debata, kvůli který to povídám. A tam jednu chvíli zazněly opravdu dějiny, historie se všim všude. Havel nevím, jak ho to napadlo, ale položil otázku skutečného státníka. Jaké byste si představovali Československo? Jaké by mělo být, aby nepůsobilo v Evropě rušivě ani pro Rusko, tedy pro Sovětský svaz? Gorbačov to neustál. Ten jako netušil, jak má odpovědět, ale po chvilce reagoval Ševardnadze, který byl opravdu tvrdý profesionál a intelektuál. A já na to nikdy nezapomenu a v poslední době si to vybavuju čím dál tím víc tu jeho odpověď. On říkal, nebuďte, nebo jenom nebuďte bláto. A já když slyším ty naše prezidenty, tak si říkám, co by tomu ten Ševardnadze dneska říkal. Tolik k tomu optimismu pesimismu. A mně nezbývá, než poděkovat jak Lubomíru Hlíčkovi, tak Jiřímu Stránskému a vám za to, že jste přišli. A jak řekl Jan Urban, je to na vás. Mějte se hezky a nashledanou.